Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás v šestkovém matchmakingu na mapě Elhaluf se strojem 5916, což je čínský šestkový scout. A tenhle ten stroj já řadím poměrně vysoko. Já mám rád takové ty stroje, které úplně nezapadají do škatulky, to znamená light není jenom light, ale umí i něco jiného. TDčko třeba si může zahrát občas na metko, jako třeba Scorpion G. No a 5916 má tu vlastnost, že je to scout a zároveň je to i celkem schopné metko, což se ukáže v následujících minutách. A tenhle ten stroj, takhle, co může nabídnout? Ono na těch šestkách každý si vzpomene na typa 64. No, z těch šestkových scoutů určitě vám každý řekne, jasně, typ 64, to si pořiďte, to je super stroj. A na tu 5916 nikdo moc nemyslí. Přitom to má flusátko, které je docela nepříjemné, má to mobilitu, konkrétně tedy jede to 60 km za hodinu směrem vpřed a 23 km směrem vzad. Dělíčko to má zajímavé 115 alfa, 138 penes základní municí, což si myslím, že je použitelné. Na goldu pak máte APCRka, nejsou to nějaké zaprděné hity. A samozřejmě ta přesnost nebo to DPMko, všechno to musíte vztáhnout k tomu týru 5 a 6, protože já to dávám do takového jednoho balíku, ty týr 5, 6 scouti. To je takové, jakoby, taková sorta scoutů, kde se teprve nebo poprvé setkáváte s nějakým scoutingem jako navážno, ale to spíše v matchmakingu, kdy jste v sedmičkách nebo v osmičkách v případě těch šestek. Protože upřímně spotit něco v takovém matchmakingu, to se ani moc nedá. Kolegové, vaši spojenci, kteří mají také nějaký ten tier 6, tak polovina z nich se to nějak učí, polovina z nich prostě začala nedávno hrát to vodko, nebo tomu nevěnuje až tak pozornost a prostě hraje si to nějakým svým, řekněme, středně pomalým tempem, nebo vůbec nějaké základní mechaniky té hry má problém doposud ještě pochopit. Takže pro ně je vlastně cíl jenom to, co mají před dělem a nějaký ten spotting, o který se můžu pokoušet a samozřejmě vždycky se pokouším, ale málo kdy to najde adresáta, tak prostě skončí tak, že si stejně pro to poškození musím dojet sám nebo pro ty killy a tak dále. Samozřejmě někdy se poštěstí, ale moc velkou naději to většinou na úspěch nemá. Pochopitelně, když už tam máte ty sedmičky nebo spoluhráče v osmičkách, tak to už se dá, tam už tankisté vědí, co mají dělat, kam mají třeba si předmířit tím dělem, to je také hodně důležité. Ono jedna věc je jako trefovat, ale jak chcete trefovat, když koukáte úplně někam špatně, do nějakého špatného směru, kde prostě nepřítel nemůže ani omylem sedět. A jaký je rozdíl, když tam máte předmířeno, scout vám to blikne a vy jenom si domíříte, potřebujete ty 2 sekundičky a ten nepřítel samozřejmě ty 3 sekundy, ta prodleva, než se mu rozsvítí žárovka, tak nestačí jako zareagovat a už ji koupí. Tamhle jsem spotnul Artinu, dělal trošku jako, se ukázal v tom horším světle, tady ta druhá rána, to byla taková jako. No ale sučko, ono nevědělo, odkud já ho spotím, takže trošku chyba lávky a pro něj. A nedá se svítit, ale já jsem ho dodělal, takže fajn. Já jsem si tady něco nasvítil, nějaký 1058, což už je fajn. To já beru za vlastně úspěch v takovémhle matchmakingu i na takovéhle mapě. M44, hlavní je s tím scoutem nezastavovat a ideálně jet takhle do strany, do boku. Mám to. Mám 2 zničené artiny, ještě bych tamhle pana Humela. To by bylo fajn, kdyby se poštěstilo, jedna naše artina po něm střílela, zatím neúspěšně, vidíte, že já tak jako kličkuji do strany, teď jsem odsinknul výborně, snažím se mu to stížit, jak to jenom jde, protože do stran, co si budeme povídat, artiny jsou pomalé na to, aby se otáčely dostatečně rychle s tím scoutem. Teď to udělal ten Huml docela dobře, že aspoň nějakou jel dopředu dozadu, takže jak jsem ho měl na tu automatiku, tak jsem ho jednou netrefil, ale i to DPMko nebo ten reload je dostatečně u té 5916 dobrý na to, abych si toho Humla tady doblajznul
sám. Mám plná hápka, což je fajn, protože chci tam vjet těm nepřátelům, těm hlavně hevinám dozad. A snad tam ještě něco pro mě zbyde, protože tahleta bitva byla velmi a je velmi rychlá. Ještě neuběhlo ani 5 minut, teď teprve 5 minut od začátku bitvy. A v podstatě teď už je to jenom o tom, jak tady nepřítele v tom rohu domlátím. Já se samozřejmě bojím hlavně té KV2. Nechtěl bych od ní dostat, protože by to mohlo bolet. Potkám tady 3485, která to neudělala dobře, dopnu ji a... Hohohoho. Tak jo, tohle bylo velké štěstí, já myslím, že on si rve vlasy ještě teď. Samozřejmě bez toho štěstíčka u těch scoutů nemůžete existovat. Tak, Tiger 131 zapálen a máme to a já tady najednou získal 6 killů z této hry, která nevypadala nějak jako, že by z ní něco bylo, tak nakonec scoutík se pořádně do toho opřel a docela to vyšlo. A kdyby ještě z toho nepřítele něco zbylo, mohl jsem dávat, ale mohl jsem také dostat od té KV2 jako za full HP. To se zase nemůžete vůbec s tímhle tím strojem divit. On strašně klame tělem. On vypadá jako, že to je takové jako metko, že nějaký ten pancíř tam je a možná mikroskopem byste nějaký našli, ale ve skutečnosti jako je to papíráček, vůbec si tím nenechte zmást, že to vypadá jako metko. Ono se to hraje jako metko, může se to chovat jako metko, ale pancíř ne. Ještě tady mám závěrečnou tabulku, ta říká, že 5916 získala v mém podání tankistu hrdinu, mám tady ještě válečníka, mám tady ještě medaily za ty tři zničené arteny, 2008 poškození o 2 body poškození jsem před basotem skončil, takže to byl fajn, akorát, že jsem měl zhruba dvojnásobek expu a to díky těm killům také mimochodem. 1395 base expu, takže nebylo to vůbec marné, samozřejmě nastříleno nebylo moc, ale ono kde to brát, to bohužel nevím. Našich přežilo hodně, nepřátelé to moc neudělali, rychle pomřeli za 5,5 minutky, nevím, jestli se dalo stihnout více. I tak jsem měl přes 3500 kombinovaného poškození, což si myslím, že asi šestkovým lightem pořád není špatné, když se nejednalo jenom o spotting. Ještě jsem něco vydělal, tady byl jsem v nějakém tom plusu, ale o to vůbec nejde. 5916, určitě si vyzkoušejte tenhle ten stroj, byla by škoda, kdybyste ho ignorovali, pokud vás ale baví právě skauti typu 5916, kdy chvilku můžete spotit, chvilku střílet. Ano, na ten spotting jsou lepší stroje, ano, na to střílení jsou lepší stroje, ale tady tyhle ty hybridy nebo tady tyhle ty multifunkční stroje, pokud vás to jenom trochu baví, tak jo, 5916, každopádně zkuste tenhle ten stroj, věřím, že nebudete zklamáni a do těch dalších možná Číňanů se až tolik nepouštějte, každopádně 5916 určitě stojí za to. Doufám, že se vám replay zamlouval, pokud ano, budu rád za like, za sdílení, případně odběr mému kanálu, no a můžete samozřejmě se podívat i na recenzi na tento stroj a zajímat se o něj, pokud se o něj budete chtít zajímat více, tak právě ta recenze vám pomůže zjistit, co a jak dopodrobna. Tak jo, to je všechno, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů, recenzí či návodu z vodka.